Pokud si zakládáte web na WordPressu, primárně vám vždy nabízí různé placené verze. Proklikat se tedy nástrojem tak, aby vás to nic nestálo, může být trochu obtížné. A proto je tu krátké instruktážní video, jak založením webu projít bez zaplacení jediné koruny. Po otevření stránek wordpress.com uvidíte tuto uvítací obrazovku. Pro zahájení kliknete na Start your website. Kliknutí vás přesměruje na přihlášení. Pokud nejste ještě registrováni, máte několik možností. Registrovat se pomocí jiné služby, jako je Google a Apple, nebo zadat e-mail, jméno a heslo. Po úspěšné registraci po vás bude WordPress vyžadovat název domény, tedy to, co budete chtít zadávat do URL adresy. Jako příklad si zde dáme název Můj nový web. Tato doména je už obsazená, proto nám byla nabídnuta jiná varianta pokud s nabízenou variantou nejste spokojení, můžete vyzkoušet měnit svůj název, dokud nebude unikátní a nebude vám schválen. Je zde celá řada možných koncovek adresy, ovšem jediná wordpress.com je zdarma, proto volíme tu. Taky nám nabídne čtyři možné plány. Ty ale vyžadují platbu a proto klikneme nahoře na začít s webem zdarma. Nyní je náš web založen. Publikování ale ještě zbývá pár kroků. Tím prvním je potvrzení e-mailové adresy. Nyní přejděte do své e-mailové schránky a kliknete na potvrzovací tlačítko, které vás přesměruje zpět do WordPressu. Posledním důležitým krokem je publikování. Nyní web existuje, ale nikdo ho nevidí. Abychom to změnili, klikneme v pravém sloupci na Launch Your Site. A znovu na růžové tlačítko. Přesměruje nás to znovu na volbu domény. My klikáme na poslední Skip Purchase a opět pokračovat s webem zdarma. To byl poslední krok nutný k otevření a publikování webu jako takového. Věřím, že byl tento návod nápomocný k tomu, jak se proklikat k webu zdarma. Nyní už je na vás, jak budete na této stránce tvořit.